páté, tudíž podle pravidel naší soutěže. Naposledy je tu Jarda. Dobrý den, Jarda. Dobrý den. Odkud jste? Já jsem skladná. Skladná. Jarda, skladná a Petr. Dobrý den, Petře. Dobrý den. Odkud jste Já vy? jsem z Prahy. Z Prahy. No tak to bude pěkný středočeský souboj. Jdeme do prvního kola. Obvykle, pokud se poštěstí a je tu někdo popáté, tak se tak trošku snažíme bilancovat. Jardo, jak jste spokojen se svými výsledky dosavadními? No, já jsem spokojený nad míru, za, pěkně jsem si zahrál. Několikrát jsem měl teda kliku velký štěstí a já jsem spokojený. Dobře, děkuji. Petře, my se nevidíme poprvé, že? Nevidíme. V normálním AZ kvízu jsem po čtvrté, byl jsem i ve speciálu. I tak, když z těch, ča, z těch, co se častěji účastní, se považuji asi za největšího smolaře. Konkrétně u bankomatu jsem byl třikrát v životě a ani jsem si moc peněz nikdy neodnesl. Spíš bych to většinou málem doplácel. Ale tak to snad ne, ještě jsme tady po někom peníze nechtěli. No nic, pojďme hrát. 28 polí je připraveno. Petře, které si zvolíte jako první? Tak třináctku kterým termínem označujeme rozhovor dvou nebo více osob a kterým promluvu jediného člověka? Dialog a monolog. Ano, správně. Prosím, čtrnáctku. Tento festival se koná v jednom z moravských měst a připomíná si významného skladatele, autora mnoha skladeb a oper, mimo jiné například Káti Kabanové. Jak se tato hudební událost jmenuje? Janáčkovo-Brno? Já vám to uznám, je to Janáček, Brno, ale Janáčkovo-Brno. Pětku. Je jednou z nerudových povídek malostranských, která vypráví o muži, který vzkřísí pana radu a za to si vyslouží od jeho příbuzných přezdívku. Jak se povídka jmenuje? Doktor Kazisvět? Je to tak? Ano, doktor Kazisvět. Prosím, devítku. V matematice můžeme všechna čísla rozdělit do dvou skupin. Kterými dvěma slovy byste pojmenoval například číslo dvě a číslo tři? Jsou to čísla sudá a licha. Ano. Osmičku. Jan Laban je pseudonym českého spisovatele, který napsal tituly jako Milenci a vrazy, mladý muž a bílá velryba, či muka obraznosti. Uvěďte alespoň autorovo vlastní příjmení. Páral. Ano, Vladimír Páral. Prosím, 25. Kterou měnou se platí v Grónsku? Dánskou korunou. Je to tak? Ano. Takže já bych si vzal políčko číslo 24. Která česká atletka vyhrála na Olympiádě v roce 1952 zlatou medaili vhodu oštěpem? Povězte nám její celé jméno. Dana Zátopková. Správně. Dana Zátopková. Tak prosím, osmnáctku. Slovina P, K, -Z -S, také někdy obrazně označujeme divadlo. Uveďte toto slovní spojení. Ne. Petře, chcete odpovědět? Ano, prkna, která znamenají svět. Tak je to prkna, která znamenají svět. Tak, prosím, šestku. Tato stavba byla vybudována v letech 1967 až 72 a řadí se mezi nejznámější bratislavské stavby vedoucí přes řeku Dunaj. Jak se konstrukce jmenuje? Most slovenského národního povstání. Ano, šestka je vaše. Trojku. Je to ústřední část nervové soustavy obratlovců, která spolu s periferními nervy hraje ústřední roli v řízení jejich chování. Jak se tato část, ještě skládá z mozku a míchy, nazývá? Centrální nervová soustava. Je to tak? Ano. Tak třeba dvojku, prosím. Jedno české arčení nám radí, abychom předtím, než začneme kritizovat jiné, nejdříve pohlédli na sebe. Co bychom tedy měli nejdříve udělat? Petře, chcete odpovědět? Za si před vlastním Prahem. No, no jasně, no. Jak říká Jarda, no jasně. Petr postoupí do finále. Jardo, byl jste tu pětkrát, o tom není pochyb, takže máte možnost si vybrat buď to bledě modrou, anebo oranžovou barvu trička s logem naší soutěže. Já modrý už mám, tak bych si vzal to oranžový. Je vaše, děkuji vám moc za účast Já a přeju vám hodně štěstí. Děkuji. Poté druhé kolo a v něm je Jiří a Jakub. Dobrý den, pánové. Jakube, Dobrý tak den. to jste tu po třetí? Po třetí. Po třetí. Uh, máte nějaké zázemí, máte nějaký realizační tým? To je dneska taková no, jako... Určitě mi doma drží palce moje děti Lidunka a Filipek, které bych chtěl tímto pozdravovat. Jak jsou velké? Pět a tři roky. Tak to se drží palce, dobře. E, Profesí jste profesorem matematiky, je to tak? Ano, učitelem matematiky. To už dneska nejsou profesory? Středoškolský profesor? Může se to používat profesor, ale já radši teda ten učitel, protože titul profesor, tak do toho mám daleko. Dobře, tak jo, no, děkuju. Jiří, co na sebe prozradíte vy? Přišel jsem sem z Brna. a V současné době pracuji jako úředník mezi zájmy snad bych mohl jmenovat cestování, pokud ještě trošku tady, tak nějaký sport, hudba, zahrádka. Hudba aktivně taky? Tak Zajete? aktivně, pokud se to dá nazvat aktivně, že hrajeme každý týden v, nějaké, v, nějakém restaurantu, tramské kapely, tak, tak To no je aktivně. Aktivně, aktivně, takže se sombrérem, v kostkované košili, v menšestrácích, za kytarou nebo když, si Kdysi dávno na kytaru i na portě dokonce, no dá, lochodínský hrdina. Dobře, pánové, díky, Jiří, vyberte si. Já třináctku. Ptám se na název součásti autopříslušenství a zimního doplňku povinné výbavy automobilů. Je určená pro nasazení nahnaná kola a jejím úkolem je zajistit zvýšenou přilnavost pneumatik při jízdě v nepříznivých zimních podmínkách. To by mohly být sněhové řetězy. Ano. Tak, já si vezmu pole číslo 14. Tento pták se dá snadno poznat podle svého světlého srdčitého obličeje a tmavých očí. Má dlouhé nohy, kryté bílým opeřením a velmi krátký ocas. Oční bulvy jsou válcovité a nemohou se otáčet ze strany na stranu. Uveďte rodové i druhové jméno tohoto tichého nočního lovce. Sova pálená. Sova pálená, ano. Pětka. Komu je zasvěcena rotunda stojící na vrcholu České hory Říp? Svatý Jiří? No je to tak? Ano, původně byla zasvěcena svatému Vojtěchovi, nyní svatému Jiří. Pole číslo 6 překladu tento výraz znamená děťátko či jezulátko. Je to periodická porucha pravidelné cirkulace ovzduší a změna systému oceánských proudů, která má buď lokální charakter, nebo se rozrůstá v mohutné změny proudové cirkulace v celém rovníkovém tichém oceánu. Jak se nazývá? El Niño. El Niño, ano. Trojka. Jak nazýváme část roviny ohraničenou třemi úsečkami, jejich krajní body tvoří vrcholy, přičemž úhel jednoho z nich svírá 90 stupňů. To by mělo být pravou uhli škoda, že to nevyšlo na Jakuba, jako učitele matematiky, ještě kdyby nevěděl. To by bylo na jednou hodně chytrých žáků. Jakube. Tak, devítku. Jak souhrně označujeme prvky první hlavní podskupiny periodického systému. Jsou velmi reaktivní a patří mezi ně litium, sodík, draslík, rubidium, cézium a francium. Alkalické kovy. Ano, alkalické kovy. Osmička. Co říkáme o člověku, kterému není v mluveném projevu příliš dobře rozumět? Že si šlape na jazyk. Ano, šlape si na jazyk. 25. Jak se nazývá speciální vůz, který se využívá pro odstraňování specifické formy ledu z pozemních komunikací? Sněžný pluch. Sněžný nebo sněhový pluch, ano. Mhm. 17. V roce 2007 získal tento český běžec na lyžích bronzovou medaili ve sprintu družstev na mistrovství světa v severském lyžování v Saporu. Uveďte jméno sportovce, který tvořil družstvo společně s Dušanem Kožíškem. Martin Jste se Tak usmáli si vám to, jako vezmu, jo? Nevezmu. Jakube, chcete odpovědět? Věc? Nevím, nespovedu si. Milan Špedl. To byste si vzpomněl? znám to jméno, určitě, tak. Zkuste to jinudy. Tak, zkusím náhradní za 17. Rinoskopie je vyšetření nosních dutin pomocí jednoduchého nástroje. Je to pravda? Ano nebo ne? Ano. Je to tak? Polej vaše. 19. Které dva státy budou v předsednictví Rady Evropské unie v první a druhé polovině roku 2013? Itálie a Litva. Lotišsko. No. Jakubec, chcete odpovědět vy? Nechci. Jirsko Jersko. a Litva. No. Tak vezmu si pole číslo 26. Avena sativa je nejmladší kulturní obilnina, která se do Evropy dostala jako plevel mezi ječmenem a pšenicí. Jak se obilnina hojně využívaná ve zdravé výživě jmenuje? Uvědte české rodové i druhové jméno. Oves setý. Výborně. Oves setý. 18. Letní olympijské hry se budou v roce 2016 konat v jednom brazilském městě. Napovím, že město je známé svými karnevaly, sambou, nádhernými plážemi s bílým pískem. Řekněte název místa konání. Rio de Janeiro. Ano. Tak, pole číslo 24. V tomto druhu Firmy se vyskytují dva typy společníků. Podle jednoho typu se tato právnická osoba nazývá, a druhým typem jsou komplementáři, kteří ručí svým majetkem. Pojmenujte tuto právnickou osobu. Komanditní společnost. Ano, komanditní společnost. 20. Ad fontes je latinský termín užívaný například v literatuře. Jak byste tento latinský termín přeložil do češtiny? K poslechu? Nikoli. Jakoby chcete odpovědět? A já to zkusím. K pramenům. K pramenům. Ano. Jedenáct. Byla známou českou herečkou a zpěvačkou, která po válce v roce 1947 začala hrát v Karlínském hudebním divadle, později působila také ve Spolkové republice Německo a obecně je považována za první dámu českého šansonu. Pověste její celé jméno. A Hermanova. Mhm. Tak, pole číslo 16. Jak nazýváme půdní aerobní organismy, které dovedou přeměňovat dusitany na dusičnany? Oh, nitrofilní bakterie. Ano. Nitrofilní nebo nitrátové bakterie. Je to tak? Jakub postupuje do finále. Jiří, děkuju. Krásný souboj to byl. Díky. Pánové, vítejte ve finále. Jako vždy zahajuje finále vítěz prvního kola. Petře. k Nečekal jsem, ale proč ne? Je to tvrdé, rohobité, symetrické pouzdro na posledním článku prstů, které mají kopitníci a savci z řádu lichokopitníků. Jak takové pouzdro nazýváme? Kopito? Ano, kopito. Tak je jako Jakub. Tímto slovem nazýváme druh kinutého pšeničného pečiva, pečeného o velikonocích, na zelený čtvrtek. Uvidíte jeho název. Mm. Jidáš. Jidáš. Mm -hmm. D jako dudák. Tato česká umělecká avantgardní skupina byla založena roku 1920 v Praze a o tři roky později v Brně. Mezi její hlavní představitele patřil Karel Tajge, Vítězslav Nezval, Jaroslav Seifert a další. Uvidíte název této skupiny. Devět sil? Ano, správně, devět sil. Umíte. Če jako čestmír. Rumcajs, vodník Česílko, či pohádky z pařezové chaloupky, křemílka a Bochomůrky jsou tituly autora knih pro děti a mládež. Pod kterým jménem jej známe? Uvidíte příjmení. Čtvrtek. Ano, Václav, čtvrtek. Umíte. B jako babička kterým slovem nazýváme menší veslový člun, který může být opatřen i plachtou? Bárka? Bárka. Uhum. G jako Gustav. Jak se nazývá úsek DNA se specifickou funkcí, který je schopen utvářet přidělení buňky svoje vlastní přesné kopie, jež se přináší do dalších generací? Gen. Ano, přesně tak. Mhm. H jako houba. Jak se v řeckých bájích nazývaly bytosti, které měly napůl podobu ženy a napůl ptáka? Harpie. Ano, správně. Harpie. V jako Václav. Kterým slovem na písmeno V můžeme nahradit termín exploze? Výbuch. Výbuch. Mhm. Žo jako řešvicha. Tímto dnes již zastaralým slovem na R byl označován děravý předmět. Uveďte Řeše to. Řeše to. R jako Roman. Kterým slovem nazýváme soutěž několika kategorií lodí na vyznačené trase v kanoistice, jachtingu či veslování? Regata. Regata, ano. Lojako Litovel. Tato zbraň je známá zejména ze Sicílie, kde ji používala mafie k vyřizování účtů. Jak se palná zbraň zkratší hlavní, než má například Brokovnice, jmenuje? Myslím, že je to Lupara. Ano, správně, Lupara. Dvojité jako Valdemar. Slovem začínajícím na dvojité V nazýváme kapesní kazetový přehrávač, někdy kombinovaný s radiopřímačem, který však dnes již téměř zcela nahradili MP3 přehrávače. Jak se zařízení jmenuje? Walkman. Výborně. Mhm. Z jako zelená. Jak se nazývá staroíránské náboženství doložené od čtvrtého století před naším letopočtem, šířené médskými mágy? Zoroastrismus? Ne. Netuším v tom ne? případě. Jsem to nikdy neslyšel, což teda není podstatné. Jakube, chcete odpovědět? A to zkusím. Zervanismus? Výborně, ano. Zervanismus. Petře. Esko. Jak se jmenuje hurikán, který zasáhl na podzim roku 2012 východ Spojených států amerických? Sandy. A zasáhl Sandy. taky Kubu třeba. Tak, žet jako žížela. Touto satirickou divadelní hrou Nikolaje Vasilijeviče Gogola se nechal inspirovat Bohuslav Martinů při napsání stejnojmené opery. Uveďte název díla. Ženitba. Ano, ženitba. <hým> Takže P jako pivo. Jak se nazývá bělavý, v tenké vrstvě průsvitný keramický materiál, jenž vzniká vypálením směsi kaolinu, křemene a živce? Hmm, já nevím, zkusím porcelán. No ano, porcelán. U jako uhoř. Jak se jmenuje v Tanzánii největší ostrov Viktorina jezera, jímž bývá často pojmenováváno i celé jezero? No, ukereve. Ukereve, ano. Takže o jako takar. Umění tímto termínem označuje zdobný prvek, jehož charakteristickým znakem je vzorec, v němž jsou rytmicky se opakující stejné motivy. Jak se prvek, vyskytující se například v secesi a jehož funkcionalismus zavrhuje, nazývá? To bude asi ornament. Přesně, ano, ornament. T jako Tomáš. Termín naté označuje jeden ze základních pojmů čínské tradiční filozofie. Je považován za prapříčinu každé změny nebo pohybu ve vesmíru. Je rozumem nepostižitelný, nedá se vyjádřit slovy, ale je všudy přítomný. Do češtiny se překládá jako cesta. O který pojem se jedná? Nevím. Tan. Zkusíme to Tao. Tao. Tak to je. No jo, taos. Petr se stává vítězem dnešního AZVízu. Jakube, obohatíme vaši knihovnu. A nebo hernu, chcete-li. E, k dispozici jsou hry Party Alias a nebo Dominion z knih potom Hitlerova první válka Diví lidé. Tak, já si vezmu to, tu hru Party Alias. Dobře, stejně dostanete knížku Kod smrti a 50 veselých her na cesty k tomu. Děkuju vám. Díky. Tak, vám přeju. Petře, vy jste v úvodu říkal, kolikrát, že už jste byl v bank u bankomatu? Dohromady třikrát. Třikrát a vždycky byl na vás, teda. Vždycky byl skoupý můj osobní rekord z jedné návštěvy u bankomatu je třeba půl tisíce dohromady. To není mnoho, to si přiznejme. Tentokrát je prémie 8500, nejvyšší možná výhra 18500. Já bych vám přál, aby ten bankomat byl k vám aspoň dneska vstřícnější. Uvidíme, jak to dopadne. Tak hodně štěstí. Počkejte, to je začátek. Ještě neklesejte na mysli. No tak teďka už můžete trošku klesat, ale... Jsme to asi zakřikli, Petře, no. Ale... Tak není vždycky posvícení, no. Určitě se uvidíme příště, aspoň doufám. Mějte se hezky, ať se vám daří. No a pro vás, vážení a milí diváci, je tu opakování SMSkové kové soutěži.